Já jsem v prvním kole pana prezidenta Zemana nevolil. Teďka, když budu jako vážit na vahách ta fra proti, tak třeba jedna věc, my zítra jsme vyvolali ve sněmovně jednání o Dublin 4, to je to povinné přerozdělování migrantů, tady vlastně i spolu s panem Okamurou, a mám pocit, že prezident Zeman by byl z těch, který by dokázali aspoň nějak čelit tomu případnému tlaku z té Evropské unie a hájit republiku, kdežto myslím, že pan profesor Drahoš by byl trochu k tomu konformní.